Dobrý den, dnes je tu se mnou člověk, který by nám mohl popsat show business téměř ve všech jeho hlavních podobách. Hrál hlavní roli v triptychu nejnavštěvovanějších filmů, pak ve filmech z mezinárodní koprodukcí, tedy je herec, ale zároveň dabér, režisér a hudebník. Spojuje nás to, že jeho kariéru sleduju už od mládí a dokonce jsem se jí kdysi intenzivně zúčastňoval. Takže dnešním mým hostem je mladý, talentovaný pan Vojta Kotek. Ahoj, Vojto. Ahoj, Otto. Čau. Hele, film Snowboardjaci u kterého jsme se seznámili, jo, byl velký milník naší filmové tvorby. A já si tě pamatuju, když ti bylo 14, že jo, měli jste obrovský obdiv celé republiky, všech holek, vše, samozřejmě byl to obdiv kombinovaný se závistí a se všemi možnými dalšími emocemi. Hmm. Jak to člověk v tvým věku jako vlastně dokázal ustát, stříkej, že jo, to my bychom měli problém, starý chlapy, se nezbláznit z toho a nechodit dva cm nad zemí, jo. No, uh, jako je otázka, jestli co jsem tě to... tě drželo stál. na <laughs> zemi? <laughs> je otázka, jestli jsem to opravdu ustál, ale ne no, já jsem já jsem jako, že jo, tak nějak z té divadelní rodiny a, a, a nevím, co mám, nějaký jako základ, něčeho a už když to jako začínalo se nějak dít, tak na tomu předcházel ještě seriál Pojišťov na štěstí. Já jsem do té doby natočil x různých filmů a nikdy se nic jako nestalo. Já jsem točil už jako třeba čtyři roky, měl jsem třeba deset filmů do té doby jako udělaných a nikdy se nic nestalo, nikdy mě nikdo nepoznal vůbec jako. No a, a když se to ta pojišťovna na štěstí, tak mi režisér Jiří Adamec, který to režíroval, tak mi si mě vzal stranu a říká, Vojto, bude to velký tlak. A já jako prosím vás to, jako to se tažku, no, jako že, že začnou o tobě psát. Budeš v blesku, budeš tamhle, bude se tohle dít. A já jsem si říkal, že to, to, je, to je blbost. Jako, to se nikdy se nic takového nestalo. Proč by se mělo něco teďka stát? Zrovna teď. Jako, jo. No, a do toho se přimíchali vlastně ještě ty A, a tyhle ty dvě věci vlastně jako byly premiérované téměř ve stejnou dobu a měly jako vlastně obě obrovský úspěch, každý trošku v jiném ranku jako těch diváků. A fakt se to stalo. A najednou se ten svět otočil jako o 180 stupňů během Hlavně opravdu. v ránku všech pološílených holek. – Ano, pološílených že? 12 letech holek. Jako, – Až 14 až možná až 20-letých. 20 a to bylo to nebezpečí, jo? <laughs> No a nám bylo, nám bylo 16, 17, no ale mě jako právě všichni furt opakovali, i rodiče jako, hlavně se z toho neposer, hlavně to prostě jako neto. Tak já jsem dělal všechno pro to, abych se z toho jako neposral. A vlastně jsem, byly tam jako dva asi taky nějaký faktory. Jeden byl ten, že jsem si to jakoby nepřiznal, že se to děje. Že uh, jsem se jako oddělil od tohohle z toho nějakého svého mediálního já hmm. a snažil jsem se zůstat v tom svým normálním já a vlastně jsem si jako Uvědomoval, nebo snažil jsem se tvrdit všem okolo, že to, tohle mediální já nejsem já. Že to, je, že, že to prostě není úplně to, jiný. – Ale ty Vojto, o tom psal už Václav Havel. Říká, dívám se na sebe, jak vyprávím nějaký proslovy, vypadám jako já, mluvím jako já, ale nejsem to já. No To, to, to je to jste ve stejným, <laughs> ve stejným triggeru. <laughs> – To, to? mi kolik chotí. No. No, ale, ale tak tohle byla jedna nějaká věc, která samozřejmě, ale zase na druhou stranu, mě uzavřela možná až moc, vůči mm. tomu všemu. A druhá věc, která mě jako držela při zemi, tak byli moje jako kamarádi ze základky, se kterými vlastně jsem už tehdy točil nějaký amatérský filmy, se, který vlastně, se kterými se stýkám dodnes, které jsou vlastně i součástí kapely. Jako. Kapely Dis. Kapely Dis. A dříve kapely Rohlik. Ano. ano. Ale a ty vlastně se stali takovým zvláštním ostrůvkem, který se jako nezměnil, protože vlastně se změnilo všechno okolo. I jako moje rodi, moji rodiče začaly být ostražitý, a to vycejtíš, že, že, je něco jako jinak. Ale tyhle ty kluci, to prostě bylo furt jako stejný. Ty tě drželi u toho, aby... A, a, tam jsem se vždycky tak nějak jako vrátil zpátky, ty mě posílali furt normálně stejně do prdele, jako mě posílali předtím. A, a jako jediné, co, co mě na tom všem jako vadilo, bylo to, že když jsme spolu někde byli, tak ten zájem toho okolí najednou byl směřovaný na mě a trošku nám rušil tady tyhle ty momenty ano, toho ano. bytí nějak normálně. Představ si, že takovýhle kluky ze základky má třeba i náš Pan prezident, který, když se vrátí tam, tak <laughs> no prému, jasi, ale, no dělej ale na nás prezidenta, jo. A... Je, to jako, je to fakt to, to nejdůležitější, no, že, že, se máš jako někam kam vrátit a, a ty, ty, lidi jsou prostě stejný, jako byli předtím. No. Jo, je to, pan, jsi řekl o těch rodičích, je pravda, že ty si vlastně v podstatě podědil takový chromozomy, z, z máminy, strany, že si nemohl nic jiného dělat než jako kůmšt. Přece by si se ne, nezačal etablovat v IT systéme. Jo? Jako, jo. Jak je důležité jako vzít ty rodinný znalosti a ten, ten grunt rodiny z tohohle toho oboru a vlastně e, rozprostřít ho ve svém životě. Ty si totiž typický příklad jedné věci a to je ta, že náhody prostě neexistují. Ty si vlastně to musel udělat. Cítil z toho od dětství, že to takhle půjde. Jo, ale stejně to bylo opředený jako spoustou náhod. Já jo. jsem, no jasně, já jsem sice jako se nějak dostal k tomu dabingu, což byla první, co jsem dělal, tak to jsem se dostal díky rodině, díky nějakému zázemí, protože Tátův vlastně strýček, Jirka Beránek, takový letitý produkční, ještě s Honzou Šustrem na Barandově. Mm a který potom skončil vlastně v dabingu, a o děti v dabingu byla vždycky nouze prostě. Já byl takový poměrně jako soustředěný dítě, uměl jsem docela číst a, a zajímalo mě to, tak mě to vzal vyzkoušet a já jsem to začal nějak dělat. Najednou jsem se rozprskl do všech možných jako studií, protože těch dětí bylo fakt málo. A já jsem šel jednou na dubbing na, do české televize, máma mě tam odvedla někam korátnici, tam si mě vzala nějaká produkční a vedla mě tou českou televizí, ale šli jsme úplně jinam, než jako na tu dubbing street. A já jsem jí říkal, ale, počkejte, děti dítě, já přece jdeme. A on říkal, ne, tady pojď, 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 pojď. a, je, a dovedla mě někam, bylo? bylo mi jedenáct, A dovedla mě někam se nějaký dveře a tam byl x dalších dětí s papírama v ruce a učili se nějak, nějak, nějaký casting. Jako. A já říkal, ale tady já nemám vůbec bejt. A ona se na mě jak podívala, říká, no to je když už jsi tady, jak to zkusíš. A, a takhle jsem dostal první roli jako ve filmu Vítka Olmera, že jsem omylem se dostal na casting, Co který to jsem omylem za vyhrál. Role? Jako. byla to role ve filmu Tuláci, to byl jako takový televizní film, ale byla to hlavní role. Byla to hl hlavní, byla, ty byla si počkej, že do... náhodou dostal rovnou hlavní, bylo náhodou hlavní roli. A byla to vlastně jako moje první věc. A, a hráli jsme s Krištofem Hátkem takový soky... Uh, celý se to odehrávalo jako v někde nějaký 50. let a taková jako na takových pavlačích prostě, hmm. taková zvláštní krátká povídka, ale a, a, a víte, kolmer za kamerou jako vlastně. teda musím na to podívat, to mi hmm. uteklo. Víš co, jedna věc je, že v 11. letech už jsi byl jako v hlavních rolích, ale ty si nespichnul, a o mnoho let později, když jsi znovu začínal po snowboarděcích u filmu, si vzal roli ranera, což není role herecká, ale je to role exekutivní u filmu, mm. protože ne všichni naši diváci jsou, jsou známi mm. v, v pozicích filmového světa. Ranera ve filmu Tobruk. Jo, no. I jak já... je to možné, že později, Runner je vlastně holka pro všechno? Ten, jo, no, ten nosič ten, vody vlastně. To, to, to no. je to otrok. No, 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 jako, no. no. Tak já jsem, eh, tehdy jsme točili film o život s Milanem Steinlerem a hrál v tom Robert Nebřenský, který už byl nakástovaný do Tobruku a mě to strašně zajímalo, ten projekt vlastně z takového nějakého i potěuchlého eh, divného jako zájmu, že jsem nějak nevěřil tomu, že Češi jsou schopní natočit film v poušti. Nějak jsem jako tak z, jako... a já jsem teda nevěřil, ano, tomu jsem nevěřil a nevěřil jsem taky tomu, že on dokáže zahrát hajzla. Jasně, a Protože... tomu já jsem docela i jako jo. nějak, tomu jsem, o, tom, o tom jsem tolik nepochyboval, jako. Ale vlastně jsem toho chtěl být jako přítomný, chtěl jsem toho být účastný, ale a on říkal, no tak to já zavolám Václavovi Marhoulovi a, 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 třeba prostě něco vymyslí. A mě to bylo blbý, já jsem říkal, ne, hele, to, to jako, já se nebudu takhle nikam vtírat. A ty herec, jako, Ne, já jsem, já jsem říkal, cokoliv. já jsem řekl, že tam budu dělat cokoliv na tom okay. filmu. A jemu se to jako líbilo a řekl to Václavovi a tomu se to taky líbilo, že, že jsem takhle nadšený a že, že jsem řekl, že bych tam dělal cokoliv. Tak mě zavolali si tam, nechci jako na měsíc jet nosit vodu prostě. A já jsem řekl jo, to jako jo, to A dám, co, prostě. co, co jsi tam teda dělal? No jako, jako hlavní moje práce byla nošení vody. Opravdu nošení vody. Opravdu nošení vody, no a to jako nebyla zase tak úplně sranda, protože se ne vždycky točilo někde jako poblíž, tam bylo, my jsme měli v poušti takový jako base, to jako To byl který, který stát? To bylo v Tunisu, v Tunisu na poušti Tebaga. A, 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 to je taková kamenitá jako poušť. Myslím, že to byla Tebagas, snad to říkám správně. No a, a, bylo tam jakoby base, takový nějaký jako kemp, ve kterém jsme jako bydleli, herci tam i spali, jako my jsme tam měli nějaký zázemí. No a vždycky se vyjelo z toho bejzu někam do nějakého místa té pouště a tam se jako natáčelo, tam se přesunuli všechny ty věci. No a já jsem byl spojka mezi tím Mezi tím základním a tím, táborem a tím placem. A placem. Ale většinou, protože jako Doufám, jsem neměl... že ti dali aspoň auto. Ne, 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 tak já jsem, já myslím, že jsem možná neměl ještě ani Kolo. A, ale ani čtyřkolku, já jsem to běhal. Já jsem, to fakt, já jsem to fakt reálně běhal. Ale mě, víš co, to bylo i takový, že já jsem tam přijel a ty herci, protože Václav to obsadil jako vlastně neokoukanýma tvářema. A proto já jsem, ten film je tak skvělý. A já jsem tam byl vlastně jako na z nich ten jako, jako vlastně nejznámější, ale nosil jsem tam vodu. A oni mi jako nevěřili. Oni říkali tyhle co, ten tady dělá? Ten jako čeká, až někdo z nás odpadne, aby do toho mohl naskočit, nebo jako co? Aha, paranoja proběhla. No, jasně, no, tak oni tam byli, že v režimu války vlastně. A, já jsem jako se snažil všem dokázat, že to tak není a že jsem opravdu přišel něco dělat. Takže jsem jako makal ještě o to víc. Zhubnul jsem tam asi 13 kilo během toho natáčení. A poprvé, když jsem vyběhl z toho auta, tak jsem se jako rozeběhl, že hned jdu něco dělat, když mě tam přivezli na ten plac, protože oni už tam měsíc byli, já jsem přišel na ten druhý měsíc. A okamžitě jsem, jsem, jsem omdlel, že jo? protože jsem se rozběhl prostě v tom úplně jiném vzduchu a v, v, v té jiné jako, teplotě, v že jo? Teplotě, cel, mm -hmm. jsem se zavařil a, a jako seknul jsem sebou, že jo, tohle, tohle to se nedá. Ale, ale pak, pak, jsem se nějak jako etabloval a, a vlastně vznikly tam jako skvělé přátelství mezi těma klukama i jako moje přátelství s nima. Jediný, kdo si ode mě celou dobu nechtěl zít vodu, byl Vladimír Smutný, kameraman. Ježiši. To bylo strašně kouzelný, ten říkal, ne, ne, od tebe já si to nevezmu, to vůbec prostě. Jo. A pak jsme se sešli po letech jako na natáčení, teď Teďka na, na, na Betlemském světle, jo. a kde jsem teda už hrál, a tak jsme na to tak jako vzpomínali, a říkal, já jsem to nechápal, já jsem nechápal, co tam děláš. Mně to přišlo celý divný, ale... Nevím, on je, to on je takový z těch posledních ještě klasiků. To, jako, jo, to neuvěřitelný jsou, to řík, jsou, řík, Jako. Já nechci, aby ty lidi vůbec přestali někdy existovat. No, já chci, no. aby byli tady furt. No. Jo. Ale, ale potom samozřejmě o tohoto budouku dobrá, tam se byl úplně na té nejnižší pozici, ale zase máme jiný svět a ten se jmenuje divadlo Járy Cimrmana, kde byl tvůj táta, že jo, hmm. tam si se dostal jak, jaká to je, tam atmoška přece něco úplně jiného, než je tam svěrák, je tam tohle, je tam ta legrace intelektuální. Česká. Jasně, no. jako já jsem, hele, já jsem v tom divadle vlastně vyrůstal od malá táta, mě tam bral už jako, a já jsem, to bylo první divadlo, který jsem kdy v životě viděl, to, na čem jsem jako pochopil, jak asi to zhruba funguje, že je nějaký jeviště a nějaké hlediště. Myslel jsem si, že všechny divadla vypadají takhle, že, že začínají tím, že je nějaký seminář, hmm. a že se o tom nejdřív dost dlouho povídá. A, a pak se, se to prvé, předvede? Prvé to předvede. A vlastně jsem jako, že trávil jsem spoustu času na, na zájezdech států a tak, takže jsem se tam cítil jako doma. Ale potom přesně těma snowboardňákama, těma šama věcma jsem měl pocit, že se ty jako cesty trošku jako rozdělili, hlavně ve, jako ve vnímání toho diváka, když jako nikdy jsem si nemyslel, že mě tam čeká nějaká budoucnost s klukama, to prostě vůbec jako mě neprojítlo ani hlavou, jako. Vy jsi a... divadlo teď, no, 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 no. A... Ale pak vlastně odešel Ládě Smoliak a Zdeněk přišel uh, s takovou jako akcí, který říká, synové pomáhají svým otcům a chtěl jako doplnit ten soubor nebo prostě nějakým způsobem mm, do toho dostat, nevím, mladou krev, ne, ne, nerozumím přesně té tý, tý motivaci, jestli to bylo jako, že aby, aby jsme prostě pomohli, aby jsme trošku rozvolnili tu zátěž, která na toho Zdeňka najednou jako padla, že musí všechny ty věci, který alternoval s Láďou, takže musí jako vlastně hrát sám, takže třeba Milon Čepelka začal hrát věci, který hrál Zdeněk a, a my jako mladí jsme tam k tomu jako dostoupili, já a Joska Čepelka. A uh, vlastně se z toho jako, já, já jsem to, já jsem vůbec si nedovedl představit, že to jako, že to dělám. Já jsem se hrozně bál, jak na to ty lidi budou reagovat, že to vůbec nevezmou, že co tam dělá e, najednou e, nějaký snowboardák mezi e, nimi jako. Přesně, prostě, Vojta, a tam, jak se znaladil na ten jejich humor, protože to herectví e, Zdeňka Sviráka, toho souboru, oni to nejsou herci, oni mají zvláštní kategorii a to je, jsem jmenuje herectví divadla Járy Zimmermana. Je to a taky to je... naivní herectví. Ano, naivní herectví. naivní herectví. Ale tak já tím, že jsem vlastně nestudovaný, tak uh, jsem taky samouk, stejně jako kluci. A, a nějak jsem se tak jako cítil, že, uh, že to jako, že to dovedu takhle dělat a že, že prostě s tím jsem vlastně takový jako problém neměl, jako spíš strach o to, jak to ty lidi jako přijmou. Mm. Ale, ale je to samozřejmě něco úplně jiného. I když samozřejmě, že tu, oni tu naivitu hereckou jako postupně ztrácejí. Oni se stávají hercema víc a víc, ale uh, ta, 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 ta jako aranž prostě a ta, ta poetika, to jako to, to zase vrací zpátky jako k nějaký ty naivitě. A ten tvůj nejoblíbenější kus uh, z těch her je které. Ale, uh, tak Určitě je to samozřejmě hodně záskok, je to hodně dobití severního polu, ale třeba miluju Lijavec. To mi přijde, že jako... Mně vlastně... se líbí Posel. Posel, posel je jaký skvělý. Posel je smrtící. Ale liavec vlastně se tak zvláštně jako stal, protože to je o léčebném divadle představení, to je o tom, že parta vlastně lidí z chudobince Hraje představení, aby se vymluvili ze svých problémů. A ono se tak nějak zvláštně časem stalo, že se to, že se to vlastně začalo aplikovat samo na sebe. Že, okay. že ty kluci jako uh, hrajou teďka to divadlo proto, aby. Se vymluvili aby, aby, ze svých problémů. Aby, no ne, aby se vymluvili ze svých problémů, ale aby měli nějaký důvod vstát prostě jako a je to a vlastně je to léčebný divadlo v tom smyslu že i věci co je jako normálně bolej, tak najednou na to mi přestanou a takhle to prostě trošku kouzelně funguje no. jaký on je ten Zdeněk Svěrák v soukromí ne, že bych vyzvídal, ale fakt mě to zajímá, Zdeník... protože já ho znám jenom jako chytrýho pána, který má připravené ty řeči a má ty skvělé, skvělé povídky. Já jsem si koupil v vratný láhve jednu tu knížečku prostě tady v knihku a já jsem to přeče za hodinu a nemohl jsem přestat. Uh -huh. Jsem zkla, co to je za chlapa? Zdeněk je... Kolik má tváří? Já znám, já znám jenom jednu. Já znám prostě Zdeňka takové, jaké je. A on samozřejmě v tom soukromí je je jako poťouchlejší, je, je, je odvážnější, Já to duši, jo. Je, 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 jako, uh, je jako velký dětina a, jo. a zároveň je rád tak jako no, no, pošťuchuje ty lidi a, a, a vlastně Baví ho strašně jako vtipy, on vypráví vtipy, podle mě i vymýšlí a doufá, že se mu někdy nějaký vrátí. Ale ty vtipy jsou kolikrát jako košilatý, jsou prostě jako... Uh, nejde daleko pro, pro nějaký jako ostřejší výraz, který ten, for jako pěkně jako přikypí, No to mě velice jako, těší, že to a, slyším. A, ale myslím si, že hlavně je to jako člověk, který neuvěřitelně jako buduje v těch lidech nějak, nějakou jako pozitivitu a, a je to vidět, že on prostě, i když jsou všichni unavený už třeba v tom divadle, tak on vždycky přijde s něčím a vždycky chce jako vlastně rozproudit tu zábavu a, a jako je tomu naprosto odaný a miluje to. Hmm. Já mu říkám už jako, Zdeňku, nechceš se na ty zájezdy jako vykašlat, ty jezdíte prostě Kolik jako... Kolik můj je? 88. Ne. Jo, no. No, teď jezdíš prostě jako přes celou republiku někam, aby si tam jako něco zahrál. A, a je to teď je to strašně už jako náročné. tam náročný. spíte tam nebo jezdíte zpátky? Jo, spíme, yeah. a někdy se jezdí zpátky podle toho, kde to je, jak je to dlouhý a to. Ale ale on prostě jemu to nedá, on říká ty lidi, ty lidi tam na nás ale čekají. Oni, oni to jako, mají rádi. Oni to mají rádi, a my tam přijedeme a já si mluvím potom a říká to byl tak hezký zájezd, že on kdyby přestal, ano, on kdyby přestal tak jako nemá důvod stát. Mm -mm. Přičuji, já si to, to, jako, to řekl. Ale, ale je to, je to jako tako něco co, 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 co se mu jako vrací prostě no. co, co jako dá ale dostane jako hrozně moc zpátky a je to jako neskutečný no. vlastně i, i fyzicky je jako úplně neskutečný já s ním hraju vraždu v saloním kupe kde on předvádí metodu usilovných dřepů a přemýšlí jako inspektor trachta při dřepování a udělá těch dřepů třeba 7 8 během toho představení úplně jako v kuse za sebou a, a teď mi říká, hele vojto pojďme to změnit. Pojď tomu říkat ne metoda usilovných dřepů, ale metoda opatrných dřepů. Jo. <laughs> tak jo, tak tomu budeme říkat metoda opatrných dřepů, ale vypadá to úplně stejně, jako usilovný dřepy vypadaly. Jo, řekně. tak jsem, jako rozumíš, ty kolena, kolena jsou vádce všeho. Ale jako prostě je to, je to, je to s rozný, jura, no. No, hele, tak dobře, tak to je dobrá, dobrá role jako snowboardiáci, hlavní role v tulácích, tuláci, hmm. snowboardiáci, runner, v divadlo Cimrvana, a pak samozřejmě máme vynikající populární nezapomenutelnou roli v hitu jedné televize a to se jmenuje Máme rádi Česko. <laughs> Já jsem tam s tebou byl nedávno a vlastně jsem pochopil, že vy jste tam taková jako zase parta. Jo, no. Partička. A vždycky mi přijde, že ta legrace, ta zábava, to jiskření na místě je na daleko vyšším stupni, než se dostane k divákům. A to mi přijde škoda, mm. protože nevím, jestli by každý na sebe musel mít svoji kameru, aby a všechny ty jeho forky, ksichtíky a tohle to, protože to je tam ten pel. jako a ten vlastně v té televizi už není, ale jinak, ale děláš to už dlouho. Jo, no, kluci to dělají ještě díl, ale tak to je jako, tam se fakt sešla jako parta, která takhle funguje a asi to není úplně přenosný do té televize, to by opravdu to muselo být jako v té plný dílce. ale je na tom jako skvělý to, že to fakt, jako ono to nemá scénář žádný, hmm. že se to prostě nějak děje a ty vlastně přijdeš a uh, fakt se tam stane to, že všechny jako tvoje problémy, ale i všechny problémy světa prostě se najednou zůžejí na to, jako vyhrát nějaký body a nakonec točit kolem, jako a je to vlastně strašně očistný. Uh, většina těch hostů, který tam přicházejí, tak mají strašný strach z toho, že se zesměšnějí, že, že to bude jako, že udělá nějaký přešlap, že budou trapný nebo tak. A lidi na to čekají. Lidi na to čekají, nicméně jako byli tam teďka, jsme tam měli takový ty hrozně chytrý lidi z toho pořadu Ondry Sokola, jak dělá, na lovu se to jmenuje a jsou tam takový ty opravdu hodně chytrý lidi a, a velmi jako brzy se ukázalo, nebo potvrdilo, že naše soutěž vlastně vůbec není vědomostní. protože to jsi tam za okamžitě, jako jo. otázka typu, kolik rolí hajzl papíru se vypotřebuje v Československu za rok. Bylo, ty říkám, ty vole, let's go. jako ukázku jsme tam, že se bojali úplný pitomce, jako super. Kuba prochází to miliarda. Tohle je jako super, když když právě se, teď se nám jako podařilo, že že za náma chodí i, i hosti, který by normálně asi nepřišli, nebo nevím, co to jako, nevím, co vás třeba jako zlomilo, že jste tam přišli. Že tam budeme spolu. To je skvělý. Vy jste si to strašně přáli, abyste dorazili. Že tam budeme spolu a že prostě budeme vlastně blbci. Jako, ale bohužel nám to nevyšlo. My si to říkám, to... to... Nezastíráme, jo. Ale ten Daniel bohužel už tak en encyklopedicky vzdělaný, že on nám to kazil a on to všechno věděl. Jo. Daniel Barta, encyklopedie české současnosti, minulosti mm. i budoucnosti. No a vy s ním, víc, na to se dá říct, prostě takový starý starý dobrý farmářský pořekadlo, že když hoří chlívek, i koza se hořeje. Ježíš, to miluju. To, to, mi, to mi, to, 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 mi, poručil kdysi šéf Ogilvy Evžen Hart, abych to řekl v televizi. A já jsem... On já mě jsem... totiž poručil, abych ti to řekl. Tady v televizi. Si. Tak, jo, a, aha. vidíš to? Tak, on je to takový kardinál Richelieu. Mm, Richelieu nás, jeho sluhů a obdivovatelů, jako jo. Ale potom taky jo, to samozřejmě, abych se přehoupnul, hmm. je tady taky hudba, že jo. A ty, ať chceš nebo ne, jsi hudebník. Ať chceš nebo ne, byl jsi účastník, eh, hlavní účastník filmu snowboardiáci, a tam byla hlavní hit Daniela který ho tady meleme, Svěráka, Bartu, Harta, všechny. Eh, on my head. A já si myslím, že my jsme si to mohli připomenout. nám tam, prosím tě, on my head, milý mladý ambiciozní When I am standing on my head, you are crazily smiling. But we don't a have a it, ty, Ježiš, speedy romancing. Děkujeme. When I am standing on my head. Ty vole, tak to... to přece není, to je, je svahelština nějaká, nebo má ten text nějaký je to, smysl? No jasně, jako ten text má smysl takový, že tam je jediná, já jsem to konzultoval tenkrát se, se svým učitelem angličtiny a on říkal, hele, víš o čem jsou anglické texty? o čem chceš. Říkám, ale já tady mám jednu strašnou chybu. Tady je, tady je napsáno When I am standing on my head, you are crazy smiling. Davide, eh, David, neměl by tam být crazily smiling. Říká, fuck off. <laughs> to se mi líbí, takhle to má být. Ale jako OK, tak pak jsem si říkal, když je to takhle, tak pojď. Tak jsem si vzal některý texty Snoop Doga, vzal jsem některýho fráze a dal jsem mi do toho. Tam jsou normálně, to je úplně vlastně jako vychytané, jo. A teďka to vyšlo ven a ty Češi říkali, tak. To psal debil. A měli <laughs> pravdu, že mě, jo. No počkej, ale to mi fakt řekni, protože mě to vlastně, já nevím, jestli jsem se tě na to někdy zeptal, ale jako byste z toho přece museli mít jako prdelné. Měli. Tam se do toho přece vůbec nemohl chtít. To, jako, to byla věc, že jo, která ještě nebyla venku, byl to nějaký takovýhle jako divný film s mladýma lidma prostě a, a, byli jste jako oslovený vy prostě z nějakého toho hudebního piedestálu, hmm. abyste sešli dolů k té lůze a udělali něco takového, co je ještě navíc mimo absolutně váš žánr, jako. Vždyť jste, to, to, musel být celý jako recese, ne? To je to, my jsme to chtěli dělat spolu. Vtedy jsme si udělali jsme to po nocích, prostě každý přišel potom dělali jsme to ve studiu u Miroslava Chyšky, geniálního kytaristy, který prostě přišel s takou, s takovou s takovou odlehčenou kytarovou verzí, prostě jako ala, tak kapal jsem mi jo, mm. vítas, ty, jo, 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 jo. Jo. jo, tak říkám, hele, to není to na nás moc blbý, a on říkal, ne, když se to zaobalí do té, vlastně, do tý anglištiny, která může být childish, neboli dětská, zároveň strašně nezávažná, píš tam, co chceš, a to bude dobrý. A přišel, a jsme nevěděli. A přišel teda Dan a přinesl na základě jeho, je, jeho osnovy ten refren on my head. A to to rozhodlo. Říkám, ty jestli to bude takhle dobrý, hmm. tak vlastně já jsem byl šťastný, když to je jako dětská hudba nebo hudba pro týny. Já jsem byl šťastný, že tohle to vzniká vlastně, že jsme se dostali pryč z toho, z té závažnosti a temnoty toho je AR. Hmm. Povedlo se to hodně u snowboardáků, u toho, u toho návazného, u toho hmm toho eh, Rafťáku už to nebylo takovýhle, no. už hodně chtěli už to umění mm. a to třetí už jsem ani nedělalo, mm. No ale protože ono to ten film jako do značné míry udělalo, to prostě je jako obrovská zásluha toho soundtracku na tom úspěchu toho filmu, protože to udělalo celou tu jako atmosféru toho a, a vlastně fakt ta spoluúčast je jako velká, jestli vznikla jako z nějaký já, jsem, já jsem tušil, že to bude větší recese, než jako říkáš. Ne, ale, nebyl, jo, ale... Nebyl, my, jsme chtěli, my jsme chtěli prostě udělat spolu film. Hmm. A nevěděli jsme, co to bude, ani jsme nevěděli, jak ten Míra Chyška se to, jak to udělá, jako, protože on do té doby takhle velký celek vlastně nedělal. Ale chtěli jsme to tak dělat, že se to povedlo. A... No a pak bylo to turné, že jo? No. A pak bylo to turné, kde prostě jste byli ty se skupinou rohlík, jste byli jako před kapela a tam byl, tam byl senzační okamžik, jak vlastně m, jako oni tam hráli prostě nějaký písničky a si říkal, já bych to chtěl vidět zepředu, ale... A tam čekali ty pološílený holky, prostě jako bylo narvaný sál několika tisíce a já jsem ti dělal tenkrát v ochránku, se řekl, pojď se mnou, se mnou se nemusíš bát, já, tě, já je k tobě nepustím. A prostě jsem tam stál, říkám, ne, oni, mohla bych aspoň na chvíličku, říkám, tak ty pojď, to bylo docela dobrý. <laughs> <laughs> ne, fakt, že ty jsi mě tam hrozně ujal, já jsem ti za to fakt vděčný, protože my jsme tam procházeli takovým zvláštním, Víš co, já jsem tehdy řekl, před tím producentem, který podle mě dneska sedí. Nebo, nebo, seděl. nebo seděl. Tak, tak jsem jako vyplácnul, že v nějaké chvíli, že máme jako kapelu a on vlastně říká, ale tak to musíš prostě jet tady s kulkama, budeme dělat turné, jako a to. A říkám, no tak jako já se zeptám a, a v těch 17 jsme řekli, jasně, jdeme do toho, to víš, že jo. Ale pak jsme tam jako reálně byli, my jsme měli tři nějaký písničky, které jsme udělali těsně před tím turné a zbytek byly cover verze nějakých prostě věcí, no. jako od Green Day, já nevím co všechno. A, a, najednou jsme jako vylezli na to pódium a ty, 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 ty holky, co tam na to přišly, tak začaly samozřejmě ječet, šílet. Jako. A bylo to, bylo to, a my jsme hráli, že úplně prostě jako z prdele, že. A... No ale víš co, to, vy jste nemuseli hrát vůbec. No, no, právě, no právě. A bylo to, bylo to, to takový strašný prozření toho, že takhle mi to jako, ale nechcem prostě, jako. hmm. A po nás prostě šla ta super skupina, snů, jako, no. která to bylo fakt jako, jako muzikantsky, jako, já to myslím, mám k tomu možná nějaký blížší vztah, ale podle mě nejlepší můj zážitek, který jsem kdy jako vůbec jako měl, jo. A, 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 my, my předtím, a často se stávalo, že prostě ta odezva toho náctiletého publika na nás byla jako vlastně mohutnější. Ano, jasně, A, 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 a muzikanti řekli, no, tak ty vole. To bylo jako strašný, To bylo strašný. A my jsme měli vlastně výčitky celou tu dobu. To, no jasně, my jsme si říkali, my vůbec nejsme kapela, my tady nemáme co dělat. Prostě. A ještě a, jsme je zastínili. A Ještě jsme je zastínili. A, ale ty se s ně hrozně ujal, a tak jsi mě tím jako prováděl a vlastně e, měl jsem pocit díky tobě, že to, jako, že to je v pořádku, že tam jsme. Tak jsem si za to, to bylo poděkovat. Ale jako. to bylo dík se přijímá. Po 20 letech. Okay. Po 20 letech ten dík obletěl celou země kvůli několikrát a teď mě praštil po hlavě. A nosil jsem ho v sobě celou tu dobu. Senzační. Ale já jsem se tam cítil taky divně, jo. Musím říct, protože já jsem to celý uváděl. Yes, no. Jo, a musel jsem být jako vtipnej a zároveň tam zpívat tu svoji písničku, že jo, tak, tu, takovou tu countryovku. No, to a tohle. A nějaký repy tam byly a bylo to pro mě těžký a zároveň já jsem byl jediný z té super skupiny, co tam byly, kdo tam ne, kdo nebyl muzikant, jo? kdo nebyl zpěvák, kdo vlastně, já jsem tam byl jenom takový jako element divný, jo, a oni tam prostě všichni hráli na kytary a strašně na bubny a na klávesy a všechno a jsem tam vždycky přišel na to uvádění a pak tam byl ty nějaký stři své písničky a u toho třetího koncertu jsem říkal, tyhle, já, já už taky nechci. No, takže ty jsi mě to... chápal. To, <laughs> Úplně. <laughs> Proto jsme našli takovou symbiózu. Úplně to bylo, to bylo jak jednobuněčná dvojčata. Ale abychom se tady zájemně úplně příliš neponklonkovali, jo. Já jsem samozřejmě říkal v úvodu, že ty jsi i režisér, padesátka, mm -hmm. mm -hmm. jako docela si stroufnula velký celek, mm. jo. Zimní film, hmm. jako je to komedie, někdo tam zemře, není, hmm. jo. Jako jak, jak vlastně si zdovolil prostě do toho skočit. No, uh, tak máš nějakou takovou drzost, no, takovou jako mladickou drzost, to by že si bylo říká, kolik? Že nad tím... To mě bylo nějakých 29, nebo něco takového dlouho už, jako jsem nebyl úplně jako takový ten junák mladík, Noc. Ale tak já jsem, já jsem jako vlastně od, od těch v osmnácti už jsem jako nějak režíroval, nebo od dvaceti, i jako v úzovkách profesionálně, že jsem začal dělat ty pixarovky po Jirkovi Strachovi, ty dubbingy a tohle, takže už přijdeš jako do kontaktu s opravdovýma hercema, který prostě, že třeba, já nevím, jako Vladimír Brabec, jako jo, tehdy daboval vlastně to byl můj, První dubbing, co jsem režiroval, byl hlavní role ve filmu Vzůru do oblak. Jako. A, a vlastně už jako, uh, on ti říká pane režisére, že jo, jako jo a už ti to dává tak jako lehce sežrat, jako tak, jak tohle uděláte, pane režisére, a to. A takže jsem tomhle tom nějak, nějakou školu jako už měl a nějaký sebevědomí toho, že jsem to ale jako udělal a jako ono to vlastně docela fungovalo a, a jako a furt jsem nějak získával pocit, že že to jako dělat můžu, že to prostě jako nějak jde. A, a když vlastně přišel tady tenhle ten jakoby nápad udělat eh, film pro nebo divadelní hru pro tři chlapy, ze kterých se z, jako, z který se potom udělá ten film a, a že to napíše Petr Kolečko a že to prostě takhle jako společně s Ondrou Pavelkou, Markem Tatlíkem a Kubou Prachařem budeme prostě zkoušet v Rubínu a já je pak jako vytáhnu na ten plac a natočíme to, tak mi to přišlo jako vlastně jo, jdeme do toho a, a ty kluky znám a, a vím, jako jsme kamarádi, víme, co se můžeme čekat. Ale samozřejmě, že uh, postupně, jak jsem ten scénář dělal, tak já jsem vlastně jako uh, nějak začal toužit potom, aby v té komedii, aby tam o něco začalo jako jít, ano. aby se tam fakt jako uh, něco dělo. Pro mě to má, třeba ten film pro mě má jako veliký přesah, uh, ačkoliv to tak možná nevypadá, ale, ale je to přesně ten, ten otcovsko synovský vztah, to, jak ty tátové někdy přenášejí na ty, na ty svoje děti ty, ty svoje vlastní ambice, jak to vlastně, jak, jak ty děti, jak ty synové s tím zvláštně bojujou, uh, nevědí, co to je, je vlastně já je to... Řeknu, že tě přerušuju, u tohoto filmu s... Mě napadla jedna věc, že někteří tátové by se měli zakázat. <laughs> Eliminovat, protože to... Někteří synové je... taky. Ale, ale a vlastně se mi líbilo, že, že tam jako dojde k něčemu závažnému a, a, a záměrně jsem vlastně chtěl, aby se ten film v nějaký třeba poslední čtvrtině nebo třetině zlomil do skutečného jako dramatu. I jsme tomu zlomil. šli. I jsme tomu šli jakoby naproti vlastně nějak stylisticky jako jo, že vlastně do té doby uh, je to všechno takový hezký, stedy, záběry, prostě všechno, jízdičky a, a tak. A od nějakého momentu je to všechno z, jako z ruky, ta kamera. A všechno to najednou začne být jako a i to herectví se se snažil jako To bylo odvážně, že jsi to bral utahovat. z ruky, jako jo, protože to byl co Ronin nějaký. Nebo... Ne, ne, to bylo normálně na rameni, kamera, prostě všechno tohle a vlastně jiný, jiný způsob vyprávění těch scén, dlouhý záběry, ve kterých se to všechno jako děje, ale uh, vlastně pak mi to bylo trošku nějakou kritikou taky vyčítáno, že to nedrží ten žánr, ale to, to je to, co já jsem vlastně jako chtěl. No. Kritika jde do prdele. <laughs> a, ale nakonec to rozsvítil ten mrtvý Pavelka tam, to bylo... <laughs> to ne, no, bylo je, naprosto fenomén, a to jsem nečekal. Je, je jo, fakt, že, že, vlastně tam se taky jako podařilo něco, že jsme ten film dodělávali s mým střihačem, jako Tomášem Klímkem, trošku v izolaci, že, že tam byly v, jako v produkce takový jako nějaký různý m, trošku trable a, a, ty, ty měli svoje řešení, měli toho spoustu, co řešit. A my jsme ten film dodělávali vlastně spolu sami, tak jako v izolaci. A, a Tomáš, ten můj střihač, je jako můj dlouholetý kamarád, ale je ostrý, prostě se s tím nemaže. Jako. Jo, jo. Není to, není to žádný jako úplně uh, kluk, který by si liboval v korektnosti jako. A, a vlastně jsme to docela napálili, všechny ty věci. Uh, a jako moc jsme se nekrotili. A pak jsme to vlastně, jako celý se to jako dodělalo najednou, jako... no a pak byla ta premiéra v tom zlínském kině, prostě tisíci hlavým, obrovským. A teď já jsem tam seděl najednou s těma lidma a koukal jsem na ten film už teda po tisícátý, ale se všema těma lidma. A teď se někde smáli a někde jsem slyšel takový to... A já úplně začal... Emoce probíhaly. ty krásu, to jsem možná trošku jako přepálili, ty Ale jsem jako vlastně rád za to, že to zůstalo takhle odvážný, že to jsem ani netušil, jak, jak moc bude... se to bude jako svazovat všecko. Ne, dobře jsi to udělal. A kdy bude další film? To je otázka, já nevím. Já jsem po tom natáčení uh, z toho byl takový jako docela unavený. A... A vlastně jsem nějak začal mít jako velký nároky na to, co by ten druhý film měl být. A, a že by to mělo opravdu už něco jako říkat, a že by to mělo být takový a makový. A furt jsem se probíral nějakýma scénářem, dokaždé mi ještě jako nabízeli a ty byly poměrně podobné tomu, co už jsem natočil, takže se mi do toho moc nechtělo. A, ale, a pak jsem začal dostávat role, který jsem předtím nedostával a začalo mě zajímat víc to herectví. Nemyslím, to není asi úplně správně řečeno, ale říkám si, že to jsou momenty, které jako je potřeba chytit za pače si a jako využít, protože jsou svázaný s tím věkem, jsou svázaný s tím, že najednou je ti prostě těch 33 a, a máš tady hrát Františka Štěpána, jako, tak to prostě děláš, že jo, no. No, hele, otázka, jestli českýho diváka zajímá něco jiného, než takový ty komedie, jo, nebo takový ty... Hele, je to, jako, víš to, je, český divák je strašně komplikovaná osobnost a je to strašně komplikovaná věc. Teďka, teď, teď si vem třeba, uh, u toho filmu vlastně nikdy nevíš, jak to dopadne, ani u toho seriálu, ale, ale jsou úplně jiný kritéria, který to vlastně jako hodnotí. Ten film hodnotí nějaká návštěvnost v těch kinech, kterou... Na tu narážím. Kterou vlastně s, s, s tím českým divákem je velmi těžký nějak očekávat. Proč ti říkám, je za, a, oni chodí na komedie. No no, jasně, ale ne na všechny, že jo. Jako, no jasně, ne, jo? A, musíš trefit a musíš žánr. A něco se musí stát, musíš jasně. trefit tu dobu, musíš trefit ten moment nějaký, ten žánr, to obsazení, je tam strašně moc faktorů a a vlastně se často jakoby neslučuje ta kvalita, kterou by si nějakým způsobem z té obce třeba tomu filmu nebo tomu dílu přisknul, mm. tak se často neslučuje s tím výsledkem. Jo. A ale zase třeba pak jsou jako teďka začíná ten fenomén kvality TV jako v, v nějakém on demandu a a to třeba teďka byla že ta metoda Markovič, ten hojer, kdy ano. vlastně vůbec nikdo neřeší, kolik lidí to vidělo, ano. protože je to ano. jenom na nějakém on-demandu, ale vlastně se řeší ty reakce, jaký na to jsou a, a kritika a něco a takového. A vlastně a, a, a odpovídá to svým způsobem tomu, že by i ta obec řekla, že to je kvalitní dílo, tak to i odpovídá tý, jako divácké reakci. Jako jo. Takže... Takže co, ale to je něco jiného, to je televizní tvorba. No Ona, ta televizní tvorba, jak to byla dlouhá léta popelka, začíná válcovat mm. Jo, Začíná. Jo. No jasně. Ale já se bavím o filmu. Mm. A ten český film, jak jsem o něm diskutoval, protože taky se chystáme natočit, mm. jako, jako velký, pěkný, docela mm. drahý i biják, mm. jo. E ten český film dojíždí právě na toho diváka českého. Nedokáže být srozumitelný nikomu za hranicí. Má to tam ten takový jako chlápek, který se zabývá českým filmem za zahraničních festivalech a prodejem hmm. českých filmů. Říká, hele, jakýkoliv náš film je braný v zahraničí vlastně jako artový film z jednoho prostého důvodu. Je to podfinancovaný, je to, je to nesrozumitelný naprosto oni neznají naše dějiny, nevědí, 68. nikdo neví, co, proč to říká. E, scénář, scénáře jsou rozvleklí. Jo. A hlavní věc jsou herci. Mm. Naši herci nejsou atraktivní od Aše na západ. No, ne, Nikoho nezajímají. Jestliže. A ten syndrom, ještě mi tam měl takzvaného křičícího českého herce, který takhle hraje emoce, to jako je světový fenomén, to nikde jinde není. Takže scénář, příběh, herci. Nemáme to. Hmm. V takový úrovni, aby se tím zabýval někdo na západě, kromě toho, že se nechá ukecat, že to veme na festival. Jo. A ty peníze, ty z toho jako ty ten... Ne, no, že... no a hlavně jako business plán, je to úplná blbost no. zazení, jako nikdy, se to nikdy se ti to nevrátí. No. to je to celý nesmysl. Ale to, ale myslím si, že i jsme jako zabředlí v tom, že se nám ani, jako ani nemáš na začátku tu ambici, to udělat tak, aby to bylo srozumitelné pro někoho zvenku. Vlastně furt bojujeme s tím, aby jsme vůbec jako zaujmuli ty Čechy a, a máme pocit, že když to jako uděláme pro někoho ven, takže ty Čechy si jako proti sobě obrátíme, že si jako naštvem nebo tak, ale nevím, no, jestli to ale, jako někdo e, zkouší. Ale, ale, ale to jako budeme muset, no. Jo, jinak ten film tady jako zahyne, protože ty diváci ho neuživí, to, jsou to, to ztrátový podnik. Ale jako, je, to i, je, to, i o tom, že se... Uh... Proč to dánové umějí? Proč to umějí Fini? Proč to umí Poláci? Poláci jsou geniální. Jako, jo. A že, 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 že jako, to se nechci teďka jako nějak opírat do, do, do jako filmové akademie muzických umění, ale když já jsem vlastně jí chtěl studovat a uh, nepřijali mě a, a, vlastně jsem jako byl v nějakém okruhu lidí, který tam chodili, který to, a vlastně jsme si o tom povídali, tak mi často říkali věty typu, že jim jako říkají, že vlastně, že, že žánr je vlastně skoro zprostý slovo. Že, že, je to o tom natočit autorskou výpověď, je to o tom udělat nějaký jako generační film nebo něco takového. A vlastně to, co, to, co tě, to co, o čem mluvíš ty, je jakoby čistota nějakého žánru. Je to o tom udělat film, který je právě srozumitelný jako všude, ale díky tomu, že je to vlastně jako žánr. Jo. A ne, ne jako autorská výpověď. A, a, to je něco, co, co je možná jako odpověď na tu, na tu, otázku, kterou říkáš. Je na to, je na to ještě druhá odpověď, a to je s, jako zasmrádle spokojený život v Česku. Jo, tady, víš, jako tady, Oni, oni, ty lidi si na to nic tady zvykli, protože oni jsou jako tak nějak jako více nebo méně v pohodě. Podívej se na zemědělský pro, protesty jak to hoří v Polsku, co dělají Belgičani, co Francouzi, a my tady prostě věru nějaký hezký trakturky, jako vysypují tam trošku hnoje a všichni takové, no to naši zemědělci, to jsou, oni Francouzi, Rusáci, nebo jsou úplně to převrátějí, vlastně, aby byl klid, protože ty lidi udržují v sehnutým klidu. A v takovém prostředí chceš točit, co víš co, v čeho mají ty umělci čerpat, jako jo. Ale, ale kašlem na to, depka, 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 depka. V reklamě a v marketingu ještě nějaký peníze jsou a tam se dá ještě tvořit nějaký jako občas i veselý, veselý díla, ne? A ty jsi jako režisér i reklamní, jsi reklamní herec, vlastně ty jsi prostě osoba, která teďka definuje určitou část českého marketingu, jako jo, to musím říct, že to je pravda, teď jsem měl sem autem a vidím gigantický videobod tam pan Vojta Kotek se usmívá a říká, tohle to, vy si měli hoši koupit. A potom střih, dívám se na televizi a tam je naprosto fenomenální dílo ten bordel v garáži, si musíš uklidit, kdo ho režiroval. Tady talentovaný pan Vojta Kotek. Říkám, tak sakra. Jo a pak, pak se podívám do videotéky a tam vidím film o Marie Terezi a kdo tam hraje? Hmm. No, jo, no, takže, no. takže ta multiplikace tvoje je neuvěřitelná. Jako, jo? Je, je jako trochu děsiváno a je, je požírající e, mě, můj čas a, a všechny rozhodnutí, které jako dělám, protože jsem neustále tím, jak jsem se rozkročil do více jako pozic. a Já jsi se rozkročil, profesí, jako kdyby měl mnoho nohou. No, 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 tak se mi to začíná jako v úzovkách vymstívat tím, že m, jsem se u všech těch bodu dostal k něčemu. co je super, co se mi nabízí, že jsou to super filmy, super jako seriály super reklamy a, a já vlastně se musím rozhodnout, co jsi vlastně jako dělám. A, a, a nebo to jako obsáhnout a, a vlastně udržovat i nějaký ten kontakt s tou jako danou oblastí a s tou danou profesí. A, a ve chvíli, kdy se mi narodil syn, tak je to samozřejmě všechno mnohem komplikovanější tohle to jako skloubit dohromady, ale jako jsem za to strašně rád. No a, a ten, jako ta reklama je uh, pro mě vlastně jako naprosto skvělý formát, jo. Vím si, že e, v, před nějakými lety, když ještě nebyly úplně sociální sítě, a tak, tak to bylo jako Jednak to bylo trapný dělat reklamy, jednak to byl takový jako pseudoformát vlastně. A všichni, kdo točili reklamy, tak tvrdili, že to je skvělý, že to je super, jako se, se naučit tu zkratku dostat to sdělení do těch 30 vteřin. Ano. A dneska vidí, že se to ještě zmenšuje a už jsou to 15 vteřinový videa, který jako frčej a ten, ten člověk se stihnul jako úplně přeorientovat a vlastně nevnímá už delší sdělení. No, jako. to, ale. oni ty lidi vnímají to sdělení v prvních třech vteřinách a, a, pak, tě pak, pak to přepnou. Jako. Takže ty se vlastně učíš jako tyhle ty věci, ale zároveň do toho jako furt dostáváš jako nějakou tu profesi, nějaký to řemeslo a a nějakou jako snahu o to ty věci vypointovat a já vlastně jsem dělal hodně dlouho reklamy vlastně třeba pro Vodafone jsem režíroval strašně dlouho reklamy, ještě než tam byl Jirka ale Kondra Sokol, Lucka Žáčková a to byly vlastně třeba i jako dojemné věci, nebo pokoušeli jsme se o nějaký takovýhle emoce, který na těch 30 vteřinách nebo třeba na minutě jako se snažíš e, nějakým způsobem vyvolat, často ti k tomu pomůže malý pejsek nebo něco takového. Pejsek je zásadní, pejsek kdo, je kdo nemá boží. pejska Bobiku, tak ten no. jako by nežil. Ale Když máš vlastně... náš pejska, dej tam kance. Vlastně, vlastně si jako vyzkoušíš spoustu věcí, který, který to, a mě to, mě to samotného udržovalo v, v, nějakém kontaktu s tou reží, i vlastně v tom, že, že, to, že to celý ten proces odběhne mnohem rychleji, než když točíš celý film a dva roky to připravuješ, pak se s tím rok sereš jako a, a za měsíc je, za měsíc to, měsíc pryč. je to pryč a, a nic. Ale tady si celý ten proces té výroby a hmm. to, toho zrodu vlastně odžiješ během jednoho měsíce a, a je to to. a taky jsem se na tom učil uh, se, se jako od toho trošku odpoutat a malinko se od toho odosobnit, protože když jsem třeba točil padesátku, tak já jsem byl strašně zanícený, já jsem byl, já jsem velmi urputný člověk. A tady se to jakoby projevilo, že jsem opravdu do každého toho oboru, do každé té oblasti jsem měl co říct. Chtěl jsem to kontrolovat. Že se prostě. zbláznil. No, bylo to tak, na takové nějaké hranici toho. A ta reklama mě naučila mít trošku jako větší odstup od toho a trochu věřit taky těm lidem, který máš v tom štábu, že dělají svoji práci a že oni to mějí skvěle. oni to mějí skvěle. Ale je to, je to jako vlastně. Uh, to, no, je to, je, to, to i hodně o, nějaké nějaký jako diplomaci, celá ta režie a ta reklama jako taková. Tě tohle to hrozně jako naučí, protože tam ta diplomacie je víceméně úplně od samého začátku. To já ti úplně rozumím. Já jsem moderžíroval pár reklam a je to teda skvělý v tom, že vlastně, když dáš těm lidem důvěru, no. jako oni tě nikdy nesklamou. No. Jo. A otázka, která mě zajímá, dokážeš si potom všem užít nějaký film nebo seriál jako divák, nebo čumíš na to, jak to udělali, jak, i, jak měli vyměřený to, jestli to bylo na digitál, jestli to bylo na film... Nebo že je to dobrý, tak si vůbec těchto věcí nevšímám, tak mě prostě vtáhne ten příběh, vtáhne mě ta story a, a vlastně jako jdu s tou věcí a vůbec nekoukám na to, jak je to udělané, anebo jo, ale vlastně jenom třeba, když je tam něco, co, co mě fakt zaujíme, že si mluví, jak tohle udělali a pak si to třeba pustím znova, ale nenechám se vyrušit jako od toho příběhu vlastně. Je pravda, že mě poslední dobou třeba jako hodně baví, ten, ten jako fenomen takových těch jakoby scripted reality, nebo těch, těch jako dokumentů, který jsou ale uh, který jsou vlastně třeba seriálový, mají nějaké jako pokračování, je v tom, je v tom nějaká uh, jako jaz... pravda, autenticita, mm. ale zároveň je, je to dohrávaný příběh. Je jsem to, i Vy to prostě. o Tupakovi, to no. byla bomba. No jo, a to, to mě bomba. teda hrozně poslední dobou baví, protože Uh, nějak tomu jako věříš prostě no, a, a najednou to z, jako víš, dokáže vyvolat jako ty emoce. Já jsem viděl teďka, je to úplně boží věc, jmenuje se to Welcome to Wrexham. Nevím, jestli si o tom slyšel, Ryan Reynolds a Rob McElhenney, dva herci, koupili prostě uh, fotbalový klub, uh, Irskej, myslím, no Velskej, velskej fotbalový klub z páté ligy a snaží se ho dostat jako nahoru. A, a je to neuvěřitelně udělaný v tom, že vlastně oni tam vůbec nejsou, ty dva kluci ale celý ten seriál je o těch lidech, o těch fotbalistech, o těch jako fanoušcích, po celém tom městě a ty tam najednou vidíš, že je to jakoby plný strašně silných příběhů, že ten život ti by píše ty opravdu nejlepší scénáře, protože to bys nevymyslel. To jsou jako věci, které se tam jako reálně dějou a tobě leze mráz po zádech, prostě pláčeš u toho, protože vidíš tu autenticitu. A a, a jsou to, jsou to, jsou, je to prostě, vidíš fakt ten život, jako jo. Je to tak, že no oni jsou v tom nesmírně silní. Mně se ještě líbí samozřejmě herci, kteří jsou tak dobrý, že i když je ten film hraný a dlouho mm. připravovaný, že oni ti ten pocit té reality dají. A já jsem ho zažil na včera, když jsem úplně náhodou si pustil na Netflixu film Dálniční lítka. Mm -hmm. Tam je Kevin Kostner jako v, v role nějakého stárnocího rangera a Woody Harrelson, mm -hmm. důchodci, který honějí a nakonec dostanou Bonnie and Clyde. Mm -hmm. A to je dvě a čtvrt hodiny vlastně přímýho přenosu z té doby. Mm -hmm. Pecka. Mm -hmm. To ale vlastně u mě už jenom mm -hmm. Jo. Kdo je tvůj nejoblíbenější režisér s českou stopou, který je cizinec? Zná, máš někoho takový... Můj třeba je Kusturica. Mm -hmm. A když vím tyho Kustuvalu Famu, to mm. je jediné, jediná výjimka toho, že na Famu berou i dobrý lidi, jo, Kusturica a Holland. No, jako, no to, co mě, přesně co mě napadlo, je Agněška Holland. No, no. jako, je, to je jako, jednak mám strašně rád její filmy a, a jednak je to teda jako strašně super super ženská. Uh -huh. a, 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 a jako skvělá režisérka. Je to jako, já tím, jak... Jak jako vlastně, že jo, jsem vždycky chtěl režírovat a nějak jsem to studoval a to, tak jsem měl vlastně, že jo, máš nějaký tři roky nějaký školy, ale od malička, už od toho Vítka Olmera, už od těch tuláků jsem věděl, že to jako vlastně chci dělat tohle, mm. že chci režírovat. A, a od té doby jsem vlastně viděl strašně moc režisérů při práci, což většina mých režisérských kolegů, který nejsou herci, jako nemají tuhle tu možnost vidět do kuchyně všem těm lidem. A u a té Agněšky, tam právě bylo jako dokonalý to, ta absolutní důvěra, kterou ona měla ve všechny ty lidi, kteří se tam jako vyskytli a, a kterou, jí, kterou jim poskytla a a ta snaha, kterou to vlastně vyvolalo v těch lidech. Jí nesklamat a toto a to jako nasazení, které bylo jako maximální a i její jako cit a to rozhodovací ty, ty rozhodovací schopnosti jít po tom, co je podstatný, co není podstatný a, a, a táhnout to jako dopředu to, to, to je jako neuvěřitelný. Já jsem tam točil, mm, to byl hořící keř, a ono vlastně víš co, ona on mě taky to byl jeden z prvních režisérů, který mi dal nějakou charakterní roli, který jako vlastně se toho nebál, protože taky nebyla třeba zatížená tím fenoménem Snobordiáku, protože neviděla, protože tady nebyla v době, kdy se děly ty věci, o kterých jsme tu mluvili. Tak, tak mě jako, a já jsem nevěděl, jestli na to mám, jestli jako, Asi. jestli se nespletla jako a to, a to jsem tak domýšlivě si myslel, že ona by se mohla splíst. A, a vlastně točili jsme první nějakou moji scénu, a já jsem byl fakt nervózní, byl jsem roztřesený. A byl to takový jako vlastně v opravdu detail, takový nájezd kamery, jako že já jsem se měl přečíst nějakou zprávu a podívat se směrem do chodby, jako takový to doprčit, co se to jako, co se to stalo, jako. A někde v půlce už toho seriálu se to nachází, ta a co scéna. Se stalo? A, a, ona, to už si nepamatuju, ale... Jako uh, no ne, ale, ale, ona prostě teda řekla to kamera, ty to tady na mě najíž, jsem to věděl, nějak jsem se podíval, jako... A on řekl stop, dobrý, tak jo. A já říkám, počkej, to, to, jako... To už jako... To bylo, bylo to dobrý. A on říká, miláčku, ty, když se podíváš jakkoliv, tak je to skvělý. O, oh, ty vole. A jaupe. Vojto, ty vole. začínáš mě trochu srát, ty A já ty vole, aha. Ale fakt se k tomu nevrátila, fakt to jako, fakt to vzala v tom filmu, to je a byl to můj první take, prostě první dobrá. A tohle, když, já nevím, jestli to byla nějaká finta v na mě prostě, nebo, nebo něco prostě, anebo jestli to tak vážně bylo, ale já jsem tomu uvěřil v tu chvíli a uvěřil jsem tomu, že to můžu dělat jako. A pak... To je prostě paní režisérka, tak, která jsme... ti předvedla, že od teď nemusíš mít žádnou obavu. Přesně tak. A můžeš se odevzdat, jako a můžeš jí věřit, že. Že jako každým tím svým dalším krokem, který udělá vůči komukoliv, tak ty jako v ní nabýváš ty důvěry a víš, že jsi ve správných rukách. A že když ona řekne, že to je v pořádku, tak ty jsi úplně v klidu. Vlastně. A to je jako to, co je skvělé, že pak se uvolníš a jsi schopný tam odevzdat něco, co jako. Ne to jo, ale z z jako druhý zážitek s ním mám. A to bylo teda, teď se mi to tak jako vrátilo v hlavě úplně, jako v jiném kontextu úplně. Ale bylo to vlastně tady kousek vedle na filozofické fakultě. My jsme tak točili jsme točili uh, scénu, kdy se dozvím, že Jan Palach uh, se upálil. Vím to zatím jenom já a jdu tou filozofickou fakultou jako po schodech dolů a měl jsem jakoby sejít, já nevím, dvě patra třeba a na konci si sednout na ty schody a rozplakat se. Hmm a proti mně jdou studenti proudem nahoru tyto to nevědí a byla to vlastně ona to vzala jako takovou vizuální scénu já to já vlastně ten, pro mě ten ta síla toho, to, toho vyjádření byla v té herecké akci, že jo? protože jsem myslel, že to je celý o tom, že jenom žádu že a na konci se rozpláču. Jako. Takže jsem no. se udržoval neustále celý den v tom stavu, abych jako to měl na krajičku, ty slzy, abych tam pak doset a rozplakal se. Ale ona vnímala tu sílu té scény v tom vizuálu toho, že ty proudy jdou proti sobě. A, a, že ta masa jde někam a ten jedinec jde dolů a chtěla tohle to jako vlastně nasnímat. Nešlo jí ani o to, že si ten kluk na konci sedná a rozpláče. To byl takové jako něco. Začínala se a mi líbit ta ženská čím dál tím víc. A, a, vlastně, ale to já jako netušil, nedocházelo mi to. A ona mě to donutila, nebo v fouzovkách donutila, udělat asi patnáctkrát. Takže já jsem třeba čtyři hodiny v kuse se držel tady v tom nějakým jako vypětí, furt jsem tam chodil sám, jako aby mě někdo to... A jí vůbec vlastně nešlo o, od, od ten moment, ona ho už dávno měla natočený. Ale furt mě jako držela v tom, ale neřekla mi, že už to má. Protože to vždycky točila, protože co kdyby se to povedlo třeba nějak ještě jinak, líp nebo něco to. A vlastně celou dobu jenom ladila aranžma toho komparzu, který šel proti mě. A uh, já jsem si na tuhle scénu samozřejmě vzpomněl, v úplně jiném kontextu, abych se k tomu vrátil. Řekni mi ho. No, teďka s tím, co se na, na filozofické fakultě odehrálo. A vlastně mi jako došlo, že, že takhle ty, ty, ty davy, ty proudy, tam, tam šli, tam po těch schodištích utíkali. No počkej, Vojto, oni tam ty proudy takhle těch, těch studentů šly a mezi nima šel jeden, který tam postupně nanosil ty zbraně. Takže, no, prostě uh, je, je to jako brutální. No. A, a mě, mě se tenhle ten obraz tak nějak jako propojil ještě s tímhletím a, a vlastně to pro mě dostalo ještě jako o to větší nějakou symboliku nebo to, protože uh, no, to je, ale ono, čím méně se o tom mluví, tak tím je to asi lepší. Hele, závěr filma našeho společného teda to... Hustej, ale jako nedá mi to, abych se tě nezeptal po tom všem, co už máš za sebou i v tom mladém věku i i čeho jsi dosáhnul, co dál? Jaký bude, jaký bude nový, dospělý Vojta Vždyť Nejseš ani, vlastně seš v jedné třetině, že jo? Dá se to říct. <laughs> <laughs> tak bude, jaká bude ta druhá třetina hokejová? Ta bývá jako hodně nabitá. Tak mám nějaký plány. Jo. Nějaký tak plány. Řekni jeden. Ale plán. ale... plán B třeba. Ne, no plán B, no plán A je vlastně to všechno, co jako dělám a to všechno, čím jsem, dát jako do jedné do koupičky s tím, co je pro mě ta moje rodina, s tím, co je moje žena, s tím, co je můj syn, a začít to dělat tak, aby jsme, aby jsme byli co nejvíc spolu a aby jsme vymysleli něco, co, co bude dostatečně cool a a jak si, jak si jakoby ten život hmm, nastavíme. No, já, ne, já to nechci úplně jako prozrazovat všechno. Tak nemusíš no, dítě, nemůžu. Ale, ale uh, vlastně to celé o tom, že chci být co nejvíc jako s nimi, chci si to co nejvíc užít a, a vlastně a to jako vl... nechci se za ničem jako honit. – Je to teda za, za pravý opak šíleností. toho, co děláš, jo. Je to pravý opak toho, co dělám, ale... – ale Takže rozličí bude... pískne, druhá třetina a úplně ne, jiný Vojtas. – já spíš čekám, že to bude nějaká imploze prostě takovýchhle věcí a, a začínám podnikat nějaký kroky k tomu, aby se to jako dalo uskutečnit. – Ježíš, tak to, aby abys investoval do Bitcoinu a měl svatý klid. <laughs> Okay. No, Myslíš, tak... že lidi, co investovali do, bat do Bitcoinu, mají svatek? Tak? No, ty, když nakoupili, když to bylo v době, <laughs> když to bylo 20 dolarů, když obětovali 50 tisíc nebo 100, tak ano. Tak dneska už jo. Tak jsou s rodinou na Miami. Hmm. Oj děkuji za hezký povídání. Já, tak děkuji. Já Ještě bych tady s tebou ustrávil hodně dlouho, protože je to hodně osobní, ale yeah. bylo to fajn. Děkuji. Já díko to.